Dávám si otázku, jsme schopni udržet úrodnost půdy? Jak na to? Pro mě to připadá regenerativním zemědělstvím možnost, jak tu úrodnost zachovat, po případě zlepšit. Jediná možnost, jak smět na této planetě žít dál, tak jak žijeme, je udržet její úrodnost pro další generace. No, tak naše farma vlastně funguje vyloženě jako rodina, na tom si zakládáme, pracujeme tady se synem, s manželkou, druhý syn nám chodí pomáhat vožních, hospodaříme zhruba na 400 hektarech orný půdy, máme asi 20 hektarů luk tomu, ty louky sekáme, děláme z toho kompost, protože jsem takový zatížený na to, zlepšování té kvality půdy. Hospodaříme v místě, kde teda nás docela trápí sucho. Pak teda jsme tady bojujeme s vodní erozí. Se začal pídit po bezohledném stroji nějakému dostupnom. Ty ceny jsou tam teda šílený a investice je to ohromná. Ten bezohledný secí stroj pro menší farmáře je to úplně snad nedostupný. Ale přesto jsme ten stroj secí pořídili a od žní už za kombajny jsme začali zakládat mezi plodiny už no-till systémem, bezorebně. A je to prostě pro mě už ten první rok je úplně šok, jak se neskutečně zlepšuje hospodaření s vodou. To je neuvěřitelné, protože ty přívalové deště srpnové zase přišly, kde jsme zaseli už pokusem. U mě pokusy teda 50 hektarů rovnou, už jsme zasadili 50 hektarů řepek rovnou do strniště, no-till systémem, ještě k tomu s pomocnou plodinou. Přišla bouřka, kdy spadlo asi 50 mm během čtvrt hodiny. Z těch polí, kde jsem měl řepku založenou kypřením a podrýváním, tak se valila řeka vody. Tak jsem nemeškal, hned jsem vzal auto, jel jsem na ty pozemky, kde jsme založili systémem do strniště no-tillem. A tam jak kdyby nepršelo. Obrovské překvapení, jak funguje úplně jinak voda už v prvním roce. Teďka v druhém roce už vidím, že to je úplně... Já můžu po každém dešti hned jít na pole a neumažu si boty a úplně je půda úplně zachovaná a voda vsákla. Opravdu o té půdě, jsem si myslel, že o tom víme hodně a my o tom půdním životě a životě těch mikroorganismů žížel a to nevíme si, myslím, vůbec nic. Dneska jsem překvapený z toho, co je v té půdě žížal, jo? Neuvěřitelně. To je až jako nepříjemný, když tam rejpnete a máte na hrsti 5 žížal. První stroj, který jsem prodal ze dvora, takhle mi kanula slza z koutku, protože jsem prodal ploch po bracách sedmerát, který prostě byl základ toho hospodářství. Ploch vždycky pro mě byl ploch základ té sedlačiny. No. Šel první ze dvora a prostě tomu, protože tomu fakt věřím, já tomu fakt věřím. Zkoušíme různý meziplodiny, už leta letoucí, zkouším ty směsi. Vím, že mi tady fakt funguje ta peluška, že potřebuju tu svazenku. No a ty řetkve, ty opravdu umějí to potorničí, jakoby kypři, takže... No. Letos jsme snížili minerální hnojiva o 1/3. Příští rok chceme zase o další třetinu snížit, jak budeme s tou přírodou umět spolupracovat, jestli ty mikroorganismy nám to všechno nahradějí, jestli ty meziplodiny nám to dokážou nahradit. Co pozoruju neuvěřitelně, když je ta meziplodina opravdu pěkná, ona pak přes zimu na to i lehla, tak na jaře jsme seli hrák, kde nebylo prostě vůbec žádný plevele. Ani vídro tam nebyl po té pšenici, to prostě bylo zajímavé. No. Loni na podzim vlastně zjistíte, že najednou máte výrazně méně práce, padne výrazně méně nafty. Jedinou honičku jsem měl s těma žížalama, že abych s nima udělal ty smlouvy, aby tu organiku všechno odnosili dolů. No. Takže my jsme zvyklí jenom hodnotit všechno podle výnosů, což je asi určitě blbě, ale v té hlavě to tak mám, to samý výnosy, ale je potřeba počítat ekonomika, je potřeba počítat dopady na životní prostředí a všechno
A myslím si, že tam to prostě je jednoznačný, ten systém, že prostě jednoznačně bude pro přírodu, pro ekonomiku farmy, pro všechno lepší. Máme problém s půdou. Ta půda je erodovaná. Máme, je tady klimatická změna, která přináší čím dál častější období sucha, které jsou ještě intenzivnější, než bývaly dřív. Jsou čím dál častější, intenzivnější přívalové deště. Tohle všechno nám může do budoucna přinést problém dostatečné produkce potravin. A na to je potřeba reagovat. Na to je potřeba reagovat co nejdřív a co na největší ploše zemědělské půdy. A aby k tomu mohlo dojít, tak je potřeba jedna zásadní věc. Změna v přístupu zemědělců. Změna v hospodaření. A ta změna primárně v hlavách, v know-how, v poznacích. A proto je potřeba, aby zemědělci dostávali potřebnou podporu, aby jim někdo radil, jakou cestou se vydat, jaké postupy realizovat v jejich konkrétní situaci. A proto je dobré, aby byly součástí nějaké komunity, nějakého širšího programu. A my jsme právě rádi, že můžeme být u toho, být součástí programu EIT Food, který právě umožňuje to sdílení poznatků v rámci farmářů z několika evropských zemí, který zároveň měří kvalitu života v půdě, a tohle celé, včetně podpory dalších veřejných institucí, soukromých organizací, může vést k tomu, aby se ta změna udála. Aby se ta změna udála rychle a v dostatečně velké míře. Máme tady dva vzorky. Jeden vzorek je z konvenčně zpracovávané půdy, hluboko zpracované orby. A druhý test je vzorek půdy z pozemku pana Guta. Zde vidíte konvenčně zpracovávanou půdu, která se úplně rozpadla na mikročástečky. Půda z pozemku pana Guta drží krásně při sobě. Zatím to bolí docela ten přechod, tak je. To prostě bude muset být, musíme tu půdu dostat do nějaké kondice, aby všechno fungovalo tak, jak to fungovat má, aby tam ty mikroorganismy nám pracovaly za nás, aby ty kořeny těch meziplodin tam za nás kypřily. A to, když pak ty ostatní uvidí, že to pak jako má smysl, tak nevidím důvod, proč by se to nemělo jakoby rozšiřovat. Jako. Ale musíme to prvně přežít jakoby finančně a aby to dávalo to, co si myslím, že to dělat bude. Aby to dělalo to, co si